Dámy a pánové, vítáme vás na muzikálu Michala Davida Andělci za školou. Tento muzikál pro vás nacvičili studenti a profesoři Gymnázia a střední odborné školy pedagogické v Nové Pace. Přejeme vám příjemný zážitek. Míša psala na Facebooku, že si nechala na zadek vytetovat růži. No tak to pěkně kecáš, Šimone, protože Angie psala na Facebooku, že byli na koupáku a že má Míša na zadku, tak akorát je lita z toboga. To ségry Němcovi mají každá na kotníku vytetovaný řetízek a prostřelený pupík. Čau, Garbíšku, ty se zase boháknul, co? Ježiš, to je dement. On nese třídní mokytku. Já na třídní okažu. Jo. To mi nazvala máma. Pozval tě Šimon na ten festák. No jasný. No a jak to bylo? Já ti ani nevím, Angie. Celý jsme to prolívali. No tak to pěkně kecáš. Protože Šimon psal na Facebooku, že doma nepustili. Čau, Míšo. Co ta růže? To mi nazvala máma. A ta na zadku? Seš tady, Šimone. No a jak bylo o prázdninách? No to já byl u Němců ve Svinařích a s holkami Němcovejma jsme tam každou sobotu. Až později s Tomy.
osudí už letos nikdo neskočí. Karpišku, pro tebe to neplatí. Ta helpa, to je pěkné město. Město, člověk si koupí noty a mají tam chybu, má být esmol. Tak, dávejte pozor, to jste středoškoláci. Jste takový mladý, ještě ohebný, seberete mi to, že jo? Děkuju ti, hochu. Tobě taky. Když tady tak stojíš, srovnej mi to, prosím tě. A ty jsi která? Ty jsi Kostohryzová. Ne, já jsem tu nová. Tůnová, už vím. Tvoje sestra zpívala loni na akademii solo. Taková trošku prostorově výraznější, ale moc hezký sopránek. To nejsem já mám jenom bráchu. Segra, já musím na záchod. Ale zpívat umíš, ne? No, zpíval jsem v Amábile. U paní profesorky Matějovské, solidní základ, víš co, zkus třeba tohle. Mm-hmm. To ta helpa, to ta helpa, to je pěkné. Stačí, pěkné. Zkoušky školního sboru jsou každé pondělí od 14 hodin na učebně číslo 59. A co ty, chlapče? Ty také umíš zpívat? Já zpívám líp než Karel Gott. Ségra, pojď už, nebo se počůrám. Proč nejste ve třídě? Aha, vy jste ti noví, že ano, Nikola, Filip. Filipe, ty jsi prý pěkné éno, tak si pamatuj, že na to si tady nepotrpíme. Prima je opatroníž. Ty pojď se mnou. Kolego Chramosto? Ano? Víte, že máte suplování v terci? To nevím. Karpišku. A kde pak asi je třída tercie? Karpišku, doveď pana učitele do tercie. Přišla k nám z elitní školy. Je solistka.
složkou pěveckého sboru a má bilet. Zvítězila v celostátním kole přírodovědné ligy proslulého profesora Křečka. Jako Křečko. A vyhrála soutěž v tlumočení do znakové řeči. Tak ji tu neskazte. Já se jdu podívat po panu třídním učiteli. Ahoj, já jsem Děkča. No a jelikož už není v karanténě, tak by i mohla, že?
pan učitel Chramosta pro vás připravil hudební pásmo. Tak, a máš potom po parádě. Zavamuju! Přihlásíte se u pana učitele Chramosty. A nikdo se mi tu nebude vymlouvat, že neumí zpívat. Ježiši, zpívat s Chramostou. To zas budou nějaký blbý lidovky. Já se napíšu v omluvě. Ty a mě už teďko bolí v krku. No já bych s nima klidně něco nacvičil, kdyby nikdo nebyl proti. Vy budete mít dost práce, abyste jim natloukl do hlavy zeměpis. Tomáši! S čím si to hraješ pod tou lavicí? Ale paní ředitelko, to je dost osobní otázka. Ukáž, kdo jsem! Já si to připadám jak ve zlé snu. Tak co, kdo jste mě prásknul, že jsem zaspal? My jsme nic neřekli. No, fakt čestný. A pane učiteli, vy rozumíte hudbě? Ale ne, ale když jsem zpíval v takový kapele jedný, no, rokový. A jak se jmenovala? Člověče, nezlob se. Tak ty jo. Táta Holek Němcovich má CDčko. Něco jsme nahráli, no. Ale to už je dávno. Hele, víte co, pojďte. Dáme se trošku do zeměpisu, jo? Ne, pane učiteli, něco nám ještě o tom povězte. Prosím, prosím, já vám dám sváču. No tak to je jiná. Nechte to, koupěte mazat, hodina už stejně skončila, jo?
Kluci taky. Ale no tak. Ty seš nová, viď? Tak doufám, že tě moc nevyděsili. Já jsem zvyklá, mám učit tabuli. No nemusíš, ale jestli tě to baví. První den ve škole a už zbalila kluka. No, nemyslíte si, že se k sobě hodím? Taková stará mladá. Je úplně mimo. Co si to tam píše? Deníček, co asi mýho? Holky, Němcovi ho mají taky. Píšel si tam, s kolika klukama se líbali na festiákách a jestli přitom vystrkovali jazyk. Hele, to my. Čo ví to? Tak nechybejt. Medúzo, potřebuji 2 pětky na bagetu. Odprysni, stejně by si za to koupil Pokémona. Pojď sem, Mladý. Dám ti 20, když jí vezmeš ten deník. Co to děláš? Pryčková mi včera na gymnastice řekla, že má velký zadek. Přijde vám, že se chováme už jako kreténi. No.
se, oni jsou trapný. Ty seš úplně stejný. No ale já si myslím, že jsem trochu jiný. Aha, takže podle tebe nejsem šprtka? Vždyť já se taky šprtám. Měl jsem trojku z matiky. Tak to se asi šprtáš hodně blbě. A nechtěla bys jako třeba naučit? Jasně. Místo četování, SMS-kování, sprayování, repování a flirtování si někdy zkus otevřít učebnici. Počkej, jdeš domů? Ne, na španělštinu. A potom? Na folklorní kroužek. A večer? Večer zabiju bráchu. Jdeš na autobus? Do pěšky. Trapná, co? Příští stanice Lidl. Gymnázium.
sluchátka, rozdáme si notičky, seřadíme se hezky podle hlásku. Míša, Angelina soprán, Wendy, Tereza alt. Ale pane učiteli, já nemůžu zpívat, já mám chrapla. Já taky nemůžu zpívat, já mám chrapla, už od narození. No, tak už se uklidníme. Letos jsem pro vás vybral písničku To ta helpa. Je to klenot mezi lidovými písněmi. Já vám teď předvedu, jak by to tak asi mohlo vypadat. Zadáme si tóninku. 3, 4. To ta helpa, to ta helpa, to je pekné město. A teď vy. 1, 2, 3, 4. To ta helpa, to ta helpa, to je. Děvčátka. Dejte do toho trošku víc šťávy. Víte, kdo se letos přijede podívat na akademii? Náměstkyně hejtmana, paní Lepiku. Pan starosta Cogan. Celý autobus z Jičínské nemocnice, ale to by mě až tak netrápilo. Ale přijede taky pan Tomáš Kučera, můj bývalý žák, a ten má absolutní hudební sluch. Tak to pozor. Pojďme znovu. 1, 2, 3, 4. To ta helba, to ta helba, to je pekné. A v té helbe, a v té helbe švádí, za co je sto, koho je sto toho. Ne, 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 toto opravdu nejde. Budu si stěžovat u paní ředitelky Karelé. Co je to tu za příšerné dítě? Paní ředitelko, schválně zpívají falešně. Akademie se blíží a takhle to číslo nestihneme nacvičit. Navrhuji přísné potrestání. Minimálně ředitelskou důtku za prznění odkazu lidové hudby. Nikola taky prznila. Nikola ta přišla později, takže... Já jsem taky prznila. Takže... 1, 2, 3, 4, 5, 6? Já? 5 ředitelských důtek za prznění lidového skvostu a jedno navíc za pozdní ticho. No proto. Jestli si myslíš, že jsi u nás šplhla, tak se teda pěkně pleš. Holky, ale... Děvčátka, pátky, zkouška ještě neskončila. 1, 2, 3, 4. To ta helba, to ta helba, to je pěkné město. Ahoj. Proč mě pořád šmíruješ? Já jen, zapomněla jsi si v autobuse. Děkuju. A s tou matikou jsem to myslel vážně, jestli bys mě nechtěla doučovat. Ale já zase nejsem tak dobrá, jak si myslíš. Ale jseš nejlepší z holek. A navíc, vůbec nemám čas a když už ho mám, tak mi táta hodí na krk bráchu. Jiný holky by se na mě vykašlal. A jak víš, že se na tebe nevykašlal taky? No, já to vlastně nevím. Tak to zkusíme.
Pane, já ti neuteče večerníče. Tak tě zmlátí, až mu řeknu, že jste se tu líbali. Ty mě zmlátí, až mu řeknu, že mu potajíš playboye. Ne, ty mě zmlátí, až mu řeknu, že chodíš s klukama. Promiň, já už fakt musím. Já už ho fakt musím zabít. Tak jsme tu všichni? No, skoro. No. Tak hele, zapomeňte na nějaký kůňkání ve školním sboru, jo. Tohle musí být pořádný nářez, prostě něco jako Stony v Riu, jo, nebo Jackson ve Wembley, nebo aspoň jako kabáti na vypichu, jo. Hele, písnička je to veselá, jo. No, tak jsem aspoň napnesl veselý noty, jo. Tak a myslel jsem si, že bychom to zaspívali unizono. No a potom, jak je tam refrén, tak vyšly holky o oktávu vejš, prostě, jak to má trošku šmrnc, jo? A pane učitele, mám tam solo. Míšo, tohle je takový solo pro všechny, ale musíme zpívat jako jeden tým, jinak to nebude fungovat, jo? Schválně zkus. Já vám odpověď dám, žádnej nejsme tu. No všichni, to my dejme, pojďte taky. Tak ať z nás už je tým. Kluci, to musí být trošku nářez, hele, vyškrábejte se na vrchol rock'n'rollu, jo, prostě zabušte na nebeskou bránu. Dobrý den. Dobrý den, nejdeme pozdě. Jdete akorát a spolu. Tady máte noty. Zrovna začínáme. Zavírat budu já, že? Asi. Jo, super. Tak doma. Nějaký problém. Tak si sedneme. Tak pojďte. Raz, dva, tři, čtyři. Já s ní zpívat nebudu. Já taky ne. A to jako proč, holky? Je uječená a falšná. Jo a furt potom ne. Vůbec nemá frázovat. Jsme se dopředu. A přitom má velký zadek. Jo, a kromě toho si taky určitě neholí, no. Fuj. Tak a dost. Vy jste úplně stejný jako u nás v kapele. Přesně takhle jsme se hádali, teda až na ty voholené nohy. No a jak jsme dopadli? No, rozpadli jsme se. Co pak chcete skončit jako já? Ve školství? We'll be right back.
To ne, my jsme akorát zrovna dneska probírali aboričince. Tak, aboričince. Ano, aboričince. Domorodí obyvatelé Austrálie, o který se soudí, že v době, kdy Malajzie a Nová Gvinea ještě tvořili Pevninský most, obývali zemí nepřetržitě 50 000 let a později částečně splynuli s bílými přistěhovalci. No skvělé, to je vlastně na jedničku. Všichni ven! Štrhunko, šprtko, trapačko, vohol si nohy. Pane učiteli, a vy mi tu ze školy nedělejte nějaké satanistické doupě. Jasně, jasně. Na stranu. Kápišku, až se povalíš, tak zhasni a zachni. Posloucháme, no a je to jako sen. To zvídám.
zverbovali šohajíčka na vojnu. Čapokaj, nepokaj, čary, nepokaj, čapokaj, nepokaj, čary, nepokaj, Pardon! Dobrý den, pane učiteli, nemáte čirou náhodou papír? To teda nemám. Kecá, podívej, kolik mám. Ale nedám. O tak jeden bych ti snad zapůjčit mohl. Snad není pravda. No, prosím vás, když to máte doma, to je ta dnešní facebooková mládež. To je samej like, samej tenhle ten smajlík a úcta k lidové tvorbě. Co se budu rozčilovat? Počkáte na mě chvilku, já to domů fakt nevydržím, já bych se tady asi jinak posil. Ale, no koho pak to tady máme? Kluci, já mám problém. To teda máš problém, dělej stále. Nemáte aspoň stránku ze sešitu? Holky, pojďte se, schoval se na hajzo. Vážení zákazníci, zastavte se v oddělení papír knihy Niederle v prvním poschodí. Při nákupu zboží nad 300 korun dostanete zdarma igelitovou tašku a polibek od vedoucího oddělení. Prosíme zaměstnance Kateřinu Krauzovou na pokladnu číslo 3. Opakuji. Krauzová, do trojky. Táta říkal, že máš nakoupit sama a já můžu do hračkářství. Tak to žádný takový, budeš hezky se mnou. Čus. Jdeš si koupit něco na sebe. Už bylo na čase. V zadněvných velikostech mají prý slevu na plísnevý lacláč. Tak si je kup sama, budou se ti hodit k nohám. To chceš jako, že já mám na nohu plíseň? Jo, a že je to cítit až sem. Pojď, Filipe, jdeme. Hele, nechci se jako bejt. Hele, ty si byš začal tři tady, Mali, jo? Ok, jdeme. Ségra, mám jim dát přes držku, tak já jdu. Ne, Filipe, počkej. Thank you.
se tak máš, že jsi mrtvej. Aspoň ti daj lidi pokoj. Ty umíš znakovou řeč? Já to tak nemyslela, já bych nechtěla být mrtvá. Ty to máš taky těžký, já vím, ale tebe mají aspoň všichni rádi. Ty nás máš taky rád. A jak dlouho už jsi vlastně školní pomůcka? Už za císaře Františka Josefa? Počkej, ale to je 150 let? Seděl jsi v lavici s Boženou Němcovou. Nosil jsi koláčky s mákem? Ježíš, to je škoda, že jste se nakonec nevzali. Určitě by vám to spolu slušelo. Karpíšku, ty jsi tak hodnej. Kéž by byl každý jako ty. Ty si myslíš, že by mě pak holky brali vážně? Tak já to zkusím. Díky, Karpíšku. Tak jsem Míšu pěkně zmlátil. Ale potom Angie... Jo, zmlátila mě. Čau, ségra. Co to děláš? Chceš jít do toho hračkářství? No jasně. A dáš mi dvě pětky na Pokémona? No jasně. A pomůžeš mi vytočit Karelou? No jasně. Tak rychle, srovnáme ty lavice. Dobrý, trošku to uklidíme po ty hodině. Tomi, ty se do příště trošku nauč text, jo, ty tvý improvizace, hele, to je různý, jo, jsi nějaká, já, hele, já bych měl tady. Jinak dobrý, spokojenost. Jestli ještě můžu dotaz, chtěl bych se zeptat, tam jak zpívám to, já vám odpověď dám, žádnej, nejsme tu sám. Tak to mám zpívat v oktávu vyš jako holky. No a nebo v oktávu níž. Hele, především, tohle to schovej, jo, protože jestli to u tebe najde kadava, tak máte všichni dvojky schování a já mám padáka. No. Hele, zpívej to prostě, jak ti zobák na vás, rozumíš, prostě jako rocker. No, ale co máte příští hodinu? Máte kůl, skadal. Tak to abych si radši zbalil fidlátka. Ale kde je vlastně Nikola? Asi učírá bráchovi zady. Ale Terezo, jste jedna parta, nebo ne? No. Pane kolego, vy suplujete hudební výchovu? Ne, my jsme pouze v semináři ze zeměpisu. Zrovna dneska probírali... Jo, my jsme zrovna probírali... Jo, písně Černých otroků na Titanic. Přesně. Tak se mi zdá, že tahle třída je jeden velký Titanic. Máme matematiku. Vezměte si učebnice. No honem, honem. Víš, kolik tě na to tři čtvrtě hodiny? Otevřete knihy, strana 206. Strana 206. To je brecha. Předčítám příklad. Pan Bendl na svém pozemku čtvercového tvaru nechává pást kozu. Kam musí umístit kůl, aby vypásla co nejvíc trávy? Trávy. Tráva. A přitom nespásala trávu sousedovu? Jaký tvar má plocha, kterou může koza vypást? Pani učitelko. Ano, Míšo? Takže máme vypočítat. Proč má pan Bendl kozu? Správně, správně. Je vidět, že pochopíš, brzy pochopíš podstatu matematiky. Pokračujeme, ano, ano. Jaký tvar? Ty jsi nevšimla, že už dávno zvonilo? Všimla, ale musela jsem si dolakovat nechty. Seno, strana 206. Pokračujeme. No, to si
děláš, pr? Prostě legraci! Pane ředitelko, v kabinu přírodopisu nevíš, že máš za chlepa ty noviny na zem a ty šminky za babojo! V kabinu přírodopisu chytnu tekřev. Jaký tekřev? Hlušec! Prosím tě, nevykládej tu nesmysly, jak mohl chytnout tekřev! No normálně, samoznícení! Měli uklidit. Jo. To.
jsme to trochu nepřehnali. Ale tu sporu začala přece Nikola. Vendy, jsme jedna parta, nebo ne? Tyjo, ale jak byla Nikča pákla? Jo. To ségry Němcovi, jo? Si jednou na hlou, vzali šátky s lepkama a na hlou vydla barmutýní. Prosím tě, ty furt s těma holkama Němcovejma. Sám seš vydla barádíně. Ne, a ty... Jste jak malí lidi. Čau. Je... Ahoj, Niky, tak... Jaký to bylo? Normální průběh. Průšvih doma? Jo. Dvojka schování? Jo. Šminky zabavení? Jo. To je mrka. Ona mi zabavila šminky. To bych ji nepřežila. Jak se cítíš? Skvěle. Řekla jsi mi, že jí kašlu na přírodovědnou ligu. Ne. Tak vítej v klubu. Čau. Že se jedná o cílevědomý bojkot,
celé akademie. Snad zas nehoří někde nějaký tetřev. Tetřev. Něco mnohem, ale mnohem horšího. Zcizili mi foukací harmoniku. Koupil jsem ji na mezinárodním veletrhu hudby ve Frankfurtu nad Mohanem za 45 euro. Mám sice ještě jednu z Lidlu za 99, ale to není ono. Pane kolego, vždyť tu harmoniku držíte v ruce. Žiž, paní ředitelko, promiňte, já jsem si v té tmě nevšiml. To je materiál. Raz, dva, tři. Vážení rodiče a přátelé školy, milé děti, vystoupení dívčího pěveckého sboru pod vedením pana učitele chramosty je tradiční ozdobou našich školních akademií. Letos pan učitel s žákyněmi Kvinty se cvičil slovenskou lidovou píseň. To ta helpa, prosím. Čata. Taky zníte to. Tíši, Bene. Jsem plně dutá. Stráme. Děvčátka, kam pak jdete? Děvčátka. Okamžitě se jdete! Děvčátka. Ta holky neproběděte. Parchanti. Shush, games!
zaslouží velký, ano, děkuji, zaslouží velký, ale opravdu velký. Všechno. Naschledanou. Takže končíme a můžete jít domů. Šup, šup, šup. Děkujeme, že jste se přezuli. Jestli teda ještě nespěcháte domů, tak my s naším panem třídním profesorem jsme si pro vás nazvali ještě jednu písničku. Ale o to bych musela něco vědět.
Pane kolego, řeknu vám jednu věc. Na můj vkus trošku hlasité, ale jinak klobouk dolů. Kdybyste někdy potřeboval noty, mám jich v kabinetu celý štos. Hele, děkuji, Roberte, ale víš co, ty jsi taky týpek. Byla chudinka na slavině tak sama. Snad vám to tentokrát kartičku vyjde.
Děkujeme. Stál na tomhle místě, když jsme vyprodali 8 představení s Králem z Dvojníků, tak jsem slíbil místnímu publiku, že nacvičíme nový muzikál do nového kulturáku. Trošku jsme nedodrželi slovo, tak za to se omlouvám a myslím si, že za to nikdo na mě zlobit nebude. Ono se nám po tom minulém muzikálu tak strašně stýskalo, že jsme dali většina, nebo aspoň někteří z minulých účinkujících jsou tady. Já jsem tady taky na tom místě tenkrát pronesl, že jsem hrozně pyšný na to, že můžu být ředitelem školy, kde jsou takovýhle žáci a takovýhle učitelé. A dnešním večerem to platí stále dál, to, co jsem tady takhle řekl. Já mu to moc za to děkuju. Že to, co jste tady viděli, je dílo, které začalo vznikat někdy v září. Nacvičovali jsme to zásadně ve svém volném čase. Žáci, učitelé nikdy nechyběli ve škole. Vždycky jsme se scházeli po vyučování, po víkendech, o podzimních prázdninách, zimních prázdninách. Takže tento týden je jediný, kdy vlastně tito mladí lidé chyběli ve škole od pondělka do pátku. Tohle je naše páté představení. Takže moc si toho vážím. Poděkovat bych chtěl i naší stylistce a naší vizážistce Dáše a Lídě. Děkujeme moc. Simpolitním Alence a druhé Alence, které asistovali hlavní režisérce Aničce. Takže to se to mě. A určitě bych rád se pozval Iva Kudelková, incipientka, která dirigovala veškerý šumec, co byl. Veškerý šumec, který si dal za kulisy. I v černém, co vidíte vzadu, to jsou naši kulisáci, kteří s námi chodili na zkoušky. Děkuju hráčům, zvukaři, hlavním osvětlovačům. Děkuju moc, že jste přišli a slíbený přídavek ještě. Když tak mě puste 10 port, já do tohohle nemluvím. Ano? Žije v Pacerské publikum, tak to snad víme všichni, proto jsem taky divadlo Járy Cimrmana jezdí na začátku ledna zahájit sezónu. Takže tím velké poděkování vám. No a na závěr jako nejstarší žijící člen souboru bych si dovolil poděkovat člověku, bez kterého bychom tady dnes vůbec nestáli a nebyli. Člověku, který v podstatě dostal ten šílený nápad v uvozovkách nacvičit muzikál s námi kopity některými. Člověk, který mě, neherce, netanečníka, nespěváka, donutil hrát, tančit a zpívat. Člověk, který dělal choreografii, který psal maily, SMSky, na Facebook taky, kdy, kde máme být, co máme mít sebou, pozbuzoval nás, nakonec tom muzikál i zpíval. A tím člověkem, už asi dobře víte, že je nedávno 17-letá Víčka Matějovská. Které já tímto strašně moc děkuju a přeju jí do dalších let další šílené nápady, které zrealizuje, a za nás, za soubor, si dovolím tady. Opravdu nic neumíme.